Tady je ta zpráva, na kterou jste čekala. Děkuji. Právě jsem jí předal zprávu o škodách na služebních vozidlech. Paní Kriegerová. Teda podle mě udělala vaše žena velkou chybu, když vám utekla. Když máte v práci nespochybnitelné výsledky, není třeba se nijak obhajovat. Vy oba denně s příkladným nasazením riskujete životy. A na tom záleží. Kobra 11. Každé odpoledne na Nova Action.